Čau lidi, zdraví vás Senior Kentaur nebo taky Kentaurek a tady je Deepman. Ahoj, ahoj. A to je náš server. Vlastně my jsme ho před chvíli vytvořili a už jsme ho poslali pár kámošům. Samozřejmě Jo, hraje tady i několik lidí, můžete se na něj taky přihlásit. Bude to v popisku videa. Jo, adresa tohoto serveru bude v popisku. Tak, začali jsme na Herobrinově hrobce a teďka uděláme to, že asi půjdeme najít nějaký ostrůvek a natěžit dřevo. No ne, spíš my jsme teďka celou dobu přemýšleli, jestli máme natočit tohle video a rozhodli jsme se, že teda jo, že tady ještě nemáme barák, tak uděláme zrovna takový let's play za serveru. A tak můžeme se do toho pustit. Tak jo. Takže tohle video bude možná trochu nudný, jelikož jsou to začátky. Přesně Takže a jestli tam budou nějaké chyby, tak se prosím nezlobte, neděláme to na schvál. Pomoc. Jo, je tu Jo. háj. Necháme si jeho věci. Hele, on měl křemen, cedulky a radši bych sem zdrhal, než sem přijde. Jo, já mám jeho jídlo, dívej. Kolik ho má? Počkej, 1, 2, 3, 4. Ti dám 4. OK, tak jdem. No, takže začneme jako už u všech klasických serverů. A všichni už to znáte, kdo hrajete Minecraft. No a dneska v druhém díle si uděláme dům, protože v tomto díle si musíme nejdřív natěžit suroviny. Takže no a jestli by někdo z vás měl návrh, jak třeba bychom ten barák měli postavit, tak pište do komentáře. Přesně My tak. to potom využijeme a postavíme to. Přesně. A až budete na tom serveru a budete... Pane bože, víš co myslím? Jestli na něm prostě budete hrát a bude se vám líbit, tak si třeba řekněte, jo, tady to postavil Junior Kentaur a Digimon 009, takže to tady bude určitě super a třeba na nás i dokonce narazíte při natáčení. Přesně, a pokud byste chtěli, tak se nás zeptejte a můžete s náma i točit. Jo, ale nejdřív si nás musíte přes Skype pozvat do přátel. No, to všechno vidím, A naše Skypeové budou zase v popisku. Přesně. No, takže v tomhletom díle točíme jen my dva, ale v druhém se k nám přidá ještě jeden kámoš. A protože my jsme měli takovou drobnou chybičku, že on nemohl najít náš Skype, takže on by točil i dneska, jenže... No, možná, že i dva budou, no, přece. No, uvidíme, prostě uvidíme, jak se kámoš rozhodne, jestli budeme mít čas zrovna v tu dobu, kdy budeme mít my dva. Přesně, a ještě pokud to bude vážně nějaký velký zájem, viděl by nás hodně diváků, tak i někdo z vás třeba. Samozřejmě bychom byli hodně vděční za like a hodně vděční bychom byli i za odběr, což nevím, jestli bude vůbec možný. No, právě. Ale necháme to prostě na vás, vy se rozhodnete, jestli se vám to video líbit bude nebo nebude, to už je na vás. Přesně tak. No a doufám, že se vám vůbec zalíbíme, že vás budeme bavit, že hnedka prostě nebudete chtít, aby jsme jako netočili, protože prostě bychom rádi točili. No, sice je tohle první video, ale možná spolu budeme natáčet i World of Warcraft, Mists of Pandaria a možná, že budeme točit dokonce i World of Tanks. No, možná. Ale uvidíme. Přeplavem moře, no. Počkej, kde seš? Počkej, kde seš? Já tě taky nevidím. Jo, já už tě vidím.
Pojď k tomu rozgrýfovanému. Kde? Co, kde? Ty Počkej. nevíš, přece tady. Počkej, já už... Myslíš, jo, tady seš nezdár. Já ti hodím loďku, pojď. Díky. Mhm. Takže my si teďka najdeme nějaký poklidný ostrůvek, kde si budeme v klidu žít a... No, v klidu, nevím zrovna, jestli to bude, ale budeme prostě žít. O, sakra. Přesně Počkej, tak. mě ta loďka uplavává. Do ní. Dobrý, jsem... Tak. No a to my tady... Kdybyste viděli třeba u juniora Kentaura, že byste tam třeba udělali, že jako... Že tady máme nějaký problémy, jako že se tady ničej spawny, tak to je rozhodně chyba, kterou tady dělají všichni hráči, my jim to pořád píšeme, ale oni to dělají pořád. Hej, kam zmizela loďka? Právě... Neříkej, že to zase začalo s tím. Jo, a to jsme vám zapomněli říct, máme tady takové drobné potíže s Herobrinem, je to vlastně náš kámoš, jenže on prostě my mu řekneme, ať nás nechá na pokoji, jinak tady nebude hrát a ale on to i tak nedělá. Počkej na mě. No tak jo, Se tak potřebu- jo. Jo a jo, Počkej. on tam vážně je, tam na stromě. Škoda, že nemám Optifine. Kurva. No a to, jestli si myslíte, že jsem jako sprosťák, tak já už jsem prostě takovej. No a... Tak to bych se vám ještě řekl. Prostě vám ještě řeknu to, že... hele, že je zrovna moje kámoška online. Nevidíš, tak pojď. Počkej chvíli, vytvoř mi tu podělanou loďku, já jsem línej. No nebože, ale tak línej snad nejseš, ne, já nemůžu zase jezdit zpátky. Sakra. Tak mi aspoň řekni jak. Jako já Minecraft hraju a mám s tím zkušenosti, jenže zrovna jako loďky. To není zrovna jakoby můj koníč. Dej mi 5 dřeva. A 1, 2, 3, 4, 5. Všechno to je ve vodě, dobré. Pane bože. Dej mi to na tu lávku, já ji seberu. Počkej, já už mám M3, sakra. Ale mám 8 styků. Hop. No a tak my bychom samozřejmě chtěli mít luxusní barák, takže teda do toho komentáře pište, protože my bychom byli ohromně rádi, kdybyste nám dokonce napsali, jak to udělat, že byste nám tam popsali třeba jak udělat chodby, kde bychom měli čestky a takovýhle ty kraviny. No tak to si zvolíme už my, no. No jo, jenže prostě nám navrhněte, jak se to dá říct, prostě materiál toho domu. Dík. Jo. Ten crafting tady nechám. No, nechci. No a tak teda vyrážíme a doufám, že nějaký poklidný, hezký ostrůvek najdeme a doufám, že se tam neobjeví Herobrine nebo budeme muset udělat střih, protože já si budu vyměnit kalhoty, jelikož se tam posedu. A uděláme taky střih, protože já půjdu ke kámošu a pěkně ho zmlátím. No rozhodně za Kimenou hrát nebudem, ale nějaký ty střihy sem tam uděláme, protože kdybychom si třeba někdo chtěl odskočit a znáte to. Dívej, Hele. tady je tolik zvířat a to je malý ostrůveček. Počkej, nechoď tam. Sakra, dobrý. Tak jo, jedem. Chtěl by tam Jedem. najít máš biom, ale tak. Kdybychom našli nějaký ostrov, kdyby byl zimní biom, pak by to bylo skutečně výborné. To by se líbí zimní dřevo. Ne, jako on je dobrý na ty zvířata, že tam jsou hodně, ale jako já bych sem jinak chtěl bydlet třeba v džunglu, na stromě, nebo já nevím, prostě to napište do komentáře a třeba kdo bude mít nejvíc hlasů, nebo který se nám bude zdát nejlepší, tak ten použije. A samozřejmě ve videu řekneme, kdo to vymyslel. Přesně a taky hlavně tohle bude trochu kratší video,
jelikož vůbec nevíme, jestli se na tohleto video vůbec někdo kouká, takže to bude takový Takže- kratší video, no. Takže prostě uvidíme, kolik lidí se na to koukne, jestli budou nějaký lajky a nelajky a odběry dokonce, no, i když ty možná ne, a to, No spíš a, schlídnutí, no, spíš schlídnutí. no a tak to se podle toho, kolik toho bude, jestli se vám to bude líbit, tak to nemusíte zrovna lajkovat, ale můžete si to jako říkat sami pro sebe. No a uvidíme prostě, kolik to bude mít lajků, shlédnutí a takovýchhle těch kravinek a pokud jich bude mít hodně, tak budeme natáčet dál, pokud ne, tak nebude. Jako je to u ostatních. Co to tam pořád mačkáš, a od tebe slyším ty zvuky jako tlačítka z klávesnice. A našel jsem nějaký hezký ostrůvek a je to zimní biom. Super. Tak. Vzal jsem hustý, já mám Sugarcane z 19, tady byly jen 2. Divný. Mě se to až teďka vygenerovalo. No tak, já bych si teďka šel vytvořit já bych si teďka vytvořil crafting table a vytvořil si tam, sakra zombie. Jdu na něho z kamennou sekirou, kterou jsem získal od toho blba, který na nás zaútočil. Tak nehorázně. Nějaký XP, dobré to. Tak, sakramenita. Bacha, tam je další zombies. Jsem stal like, pane bože. Čeho? Jak jsi mi to hnedka řekl, tak já jsem myslel, že je přesně vedle mě. Počkej na mě. Musíme chodit spolu, protože kdybychom se potom hledali, tak to není. Tak my jsme tady do toho serveru nedali, že. Ale Spidey. Že tady je jako a já nevím, třeba Teleportování. No, třeba na JC09, my jsme to sem prostě nedali, protože my jsme hlavně byli šťastní, že vůbec nějaký server vytvoříme. No a to ne, my už s tím máme praxe, ale prostě jsme zapomněli dát plugin. Já jsem byl hodně šťastný, protože jako vždycky, když jsme vytvořili nějaký server, my jich máme hodně, ale některý vám neprozradíme, protože na to mají přístup jen nějaký naši kámoši. No a tak jsem vždycky. A jo? Počkej, třeba tady něco bude na těžení. Počkej, já si vykraftím toho dřevo. Už zase to křupnutí. Asi. Počkej, kde seš? Jo, jdu za tebou. Au, nice. Hele, opuštěný doly. Důl? Hustý. Ježíš, bacha, spawner jeskyních pavouků. Sakra. Takže to je dobrý, my jsme hnedka na začátku našli opuštěný důl, kde jako, a to na začátku jako nebývá hodně často, jak už znáte z nějakých videí, jestli se na nějaký koukáte, třeba House.cz a takovýhle ty lidi. Já si tady natěším nějaký stone. Jo a pojď potom sem, já se těch pavouků strašně bojím těch. Já se bojím, maminko, mama. Jako když jsme, my jsme začali natáčet jako, protože jsme si řekli, že když jsme se koukali na ty videa, jako třeba Gonky, House a takhle, tak jsme si řekli, proč bychom taky nemohli natáčet, no a tak jsme se teda rozhodli, že budeme. No a tak, co bychom teda začali dělat? Jo, ten Junior Kentaur už natočil jeden let's play, můžete se na něj podívat, on vám ho napíše do popisku. No to ne, to se můžou normálně podívat na můj kanál a tam už to budou mít. A pod tímhletím videem by podle mě měli mít i to moje video tamto. No jo, no tak se na něj rozhodně koukněte, určitě vás bude bavit. Hele, tam je železo. No právě. Jenže já nemám...
Hej kámo, že mi dáš nějaký krump, aspoň kamenej. Počkej, já ho vytvořím na krafťáku. Počkej chvíli, počkej. Sakra, ono za chvíli asi zapadne slunce. Nejsem z toho velmi potěšen. Udělám 2 ty dřevěný, ježíš. Co to bylo? Co taky? No, 2 kamenný krumpáče, 1 pro tebe, 1 pro mě. Zde máš, příteli. Tak díky, no. Ne! Já tam kraftil. Sorry. Měl jsi tam nějaký věci, já ti klidně dám. Ne, to je dobrý, jen ten crafting table prosím zase postav, já se musím dělat jednu věcičku. Sakra, já už mě dochází hlad. Ale ten routine flash si rozhodně nedám, protože on je jedovatý. No ne, jedovatý, spíš ti dá jen hlad, no. No. Jenže ubere ti to život, takže já tomu říkám jedovatý. No ne, Jako život, jídlo. To je jedno prostě. Bu ba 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 bu. Hele. Já jsem tady vykopal to a tady je nějaká chodba jeskyní. No ti pič. Potřebuji lopatu asi, že vytvořím. Počkej, sakra, proč nemáme žádný torčky? Protože nemáme uhlí. Hele, tady uhlí! Našel jsem uhlí! No, tamhle vidím taky miliony uhlí. Jo, já konečně mám železo. Jak na zavolanou? Já si. Oboje potřebujem. Ale tady se asi, hele, co kdybychom neudělali baráček venku, ale třeba bychom si udělali někde díru tady. Jo, hele, ale rozhodně by jsem nechtěl mít barák v jeskyni, to ti říkám, no, předem. Jo, to neboj. To budeme mít tady, podívej. Jak je tady toto, Ne. tak třeba... Počkej, já teďka kopu uhlí, tak nemám čas, počkej, já už jsem ho vykopal, dobrý, já jdu. Jo, tam vidím tvý jméno. Jak si udělal tu díru, tak tam budeme pokračovat a tam bude to. Já jsem tam díru neudělal, já jsem tam jen našel to nějaký uhlí. Aha, tak jo. Dobrý. Tak. Ale víš, že že nad tebou bylo železo. No ty piš, dej mi. Ah, Já! Co to bylo? já nevím. Já tady těžím železo. Ty vole. Mě něco praštilo, ty vole. Kolik ti to ubralo? 2 sedíčka a půl. To muselo být něco silného. Doufám, že to nebyl Herobrine. To no, to by si nedovolil. Já už se bojím teďka, jo. Co já se bojím jít tudy už. Už mám tolik věcí. Počkej, já se nažeru brambory. Jo, Mám hlad. jo. Ty máš Bříško. bramboru. Jo, 4. Chceš 2? Ne, brambory nežer, z nich si uděláme farmu. Jenže, jako už to... Hej, kolik máš železa? Hej, tak to počkej, to nejsou brambory. Sorry, já jsem se spal, to je prasečí maso. Hej, kolik máš železa, kámo? Na mě nemáš. Doufám, že se nesklameš. Hej ty Bůh, já jsem slyšel zvuk, jako kdyby tady byla příšera. Já se bojím. Hej to, já bych sem teďka vyšel ven a dal si tam někde home. Set home. Kde jsi, já se bez tebe šíleně bojím. Já jdu ven, No, já já jdu na tady světlo. našel takovou obrovskou džuznu. Teď je tady voda. Jo, tak tady bude dobrý pro zkoumávání. Cestou tam je hodně železa, já už jsem to všechno vykopal, mám 15 Hej, počkej, železa. vidím tvoji jmenovku, počkej, jo. Jo, tak tam Čekej. Neumírám to zůstat. O, sakra! Vytekla na mě voda. Jsem blízko u tebe asi. Jo, jenže já jsem pod tebou trochu. Topím se! Oh. Jo, pomoc mi, já se tady taky bojím jako docela. Kde seš? Já Kde jsi? se bez tebe bojím. Já jdu k tobě, abys viděl moji jmenovku. Nevidím. Ty vidíš moji? Jo. Já nevidím tvoji, co se?
Počkej. Ty kde seš? Já jsem... Počkej. Matě uhlí. Hej, pojď domů. Kam? Na spawn? Ne, domů. Nebo ven, pojď ven. Jo, ty seš Počkej. tady. Mám lasy, já jsem Nazdar. byl totálně někde jinde, dívej, já byl tady dole. No právě, já jsem se pro tebe chtěl... Dívej, pojď Počkej, tudy. Hej, tam mohli bychom tady dát nějaký torčky, já mám 39 koulů a 5 styky. Kde seš? Jsem ti zase startnul, tady seš. Počkej, já na craftingu vytvořím styky nějaký. Teď vidíme. Dobrý nápad. A pojď za mnou. Počkej. OK, ten crafting tady nechám. Až tam bude hodně velká tma, tak já dám, nebudu s nima plýtvat. Co to sakra? Ne! Co to, Co? co to sakra je? Ten náš kámoš nás Omlouva- někam potl. Pardon, omlouvám se, sakra, ze mnou. Pane bože, jde to kurva. Omlouváme se za zádrhel. No, takhle to na server chodí. Já toho parchanta ve škole zabiju. Jo, já jsem si naštěstí nastavil home. Kde? No na tom našem ostrově. Počkej, tak běž na spawn, já jsem na spawnu. Proč na spawn? No, protože tam jsem já. A ty jsi nenastavil dům. Ne, jenže já jsem na spawnu, tak běž na spawn a to A ty jsi já. nenastavil dům? Já vím, au. Hej, já chtěm, to je tenhle ten parchant. Však řekl. Hej, a ty jsi teda nenastavil dům, jo? Ne, kurva. Pane bože, když přijdeš na ostrov, tak si hned dej home. Ale jo, prosím tě. No teďka budu, no já nevím, vystříhnem to, protože jako. Ne. No tak tam chvíli počkej nebo něco kutej a já tam za chvíli přijdu. Omlouvám se, s tím Herobrinem se opravdu hodně potíže, kdo půjde na tenhle server, tak si fakt dávejte bacha, protože jak on je hodně zákeřnej a no a nikoho rozhodně nešetří. Já možná ve škole přinutím, aby na nás neútočil. Ale když ne, tak prostě ne. Já už budu u té farmy, kde jsme začínali a doplavu loďkou na ten ostrov a sakra, už mě zase portnul někam. Už zase tam. Hej, to už mě No, jo! On mě zabil. A já jsem ti vzal všechny věci. Když tak, sakra, mě zabije, asi taky. On Sakra, mě zabil. Počkejte, já vypnu a zapnu Minecraft, ono se mě to seká. Okay, no počkejte. Já půjdu rovnou na spawn, aby mě zase nezabili. Je mi Já tam měl už železo jak něco. Hej, já jsem ti to všechno vzal. No jasný, když jsem tam ještě viděl, jak mi tam milion věcí zůstalo. Tak jo, tak já se... sakra. Počkej, já půjdu hnedka na spawn, já napíšu lomeno spawn. Sakra, proč mě nechce přihlásit? Sakra, už jsem zase tuhej. Ach jo, je mi líto. On ten chlap je fakt nenormální. Kde seš, Lukáši? Ale... Já jsem tam na ostrově. Tak, jak dlouho už natáčíme to, Lukáši? No, za 2 minutky budeme končit, no.
Tak tohle bude obrovský fail, takže tohle už vím, jaký bude název. No to je nám líto za ty škody, jako jestli vás to, jako za to, co se tady stalo, že ten Herobrine nás otravuje. Na jiný server asi nepůjdem, protože tenhle je zrovna náš a na tomhle chceme, jako abyste tam třeba chtěli hrát. Kdybyste tam chtěli hrát, tak abyste tam hráli, takže na tomhle serveru zůstaneme. Ale jako budeme si muset poradit s potížima, který nejsou skoro na žádném serveru. Komu to píšeš, díkec? Tomu Jáchymovi. To je parchant, víš? No já vím, že to byl on, který mě zabil. Ale on mi dal polovinu těch věcí. Ti už nedá. Já Jáchyma znám. Napíši s tím Jáchymem, vyser se na něj. Stejně železa a redstone je tady přece, to najdeš na každém kroku. Jo, já vím, ale tak já už toho měl dost, že jo. Ach jo, mě to tak štve, že ten Herobrine to takhle otravuje. Je nám to moc líto. Samozřejmě naše chyba to není. Já toho kluka ve škole asi zmlátím. No a uvidíme, jak to ještě bude dál. Ne, že bych byl nějaký chudák teďka, jak vidíte, ale docela mě to naštve, když mě někdo zabíjá, tak potom ho nabízím, aby mi dával zpátky věci, jo, že pardon, pokud si myslíte, že jsem nějaký chudák. Hej, Čokl, slyšel jsem Čokla, nemáš náhodou kosti? No mám, teď mě teďka před chvíli zabili. Hej, ty vogo, to je nenormální. Já jdu a po cestě jsem našel 2 vlny, jednu normální bílou a jednu obarveně hnědou a ještě 4 obsidiány. Vidíš. Nevím. Hej, to jak se, počkej, já si vycraftím ten, jak se tomu říká, crafting table a to a řekni mi, jak vytvořit teda tu loďku, aby jsem tam mohl doplavat. Normálně uděláš vlastně z toho takovou vaničku. Vzhůru nohama? Ne, právě že ne. Uděláš prostě ze dřeva vanu. Prostě dáš do levýho a Jo, dobrý, mám to dobrý. Tak já jedu, najdu tě. A políbím tě a osvobodím tě z kletby Spidermana. Takže my tak za minutku už budeme končit, takže... No, za dvě. Za 2 minutky a možná, no a zítra natočíme asi další video, uvidíme. Přesně. Ale uvidíme, jestli vůbec budete chtít, aby jsme natáčeli. To je na vás. No, to je taky možnost, no. O sakra! Já narazil do podělaných. Ještě že mám sebou crafting table. Já jsem narazil do mýho leknínu. Teďka musím najít ten ostrov, doufám, že ho najdu. Tak ne asi. No tak my asi už budeme končit. Na mě počkej na tom ostrově, já tam přijedu, pak se společně rozloučíme a uvidíme. A nebo možná ještě předtím něco uděláme, uvidíme. Prostě zkrátka jednoduše uvidíme. Sakra. To moře je nekonečný.
Ach jo, já ten ostrov nemůžu najít. Ale počkej, tady si to pamatuju. Tady je přece takový to z cobblestoneu, tady je přece postavený takový ten, jak mi to připomínalo Golema. Jako si to... Je. Tak, ježiš, já ten ostrov nemůžu, aha, to mluvte, já skutečně nebrečím, jenže fňukám. Hele, on ten jáchem zase odešel, takže jsme tady zase jen my dva. No jo, hele, tak... tak teďka pojď na spawn, potom to buď off screen, nebo v příštím díle se najdem, jo? No, v příštím díle si hlavně postavíme barák a nařízíme se na ně. Počkej, já už možná ten ostrov, že by, jo, vidím ho. Počkej, já už tam budu. Víš jak tam vždycky, víš jak jsme tam přijeli na té pláži, tak já tam budu. Aha, Přijď tam, jo. jo, jsem. Jsi tam? Jo, Tak jak to, že tě tady nevidím. jo, ale já tam jsem, počkej. Zase někde jinde. Já jsem si dal, jo, už tě vidím. Jsi. Stoj. No tak tímhletím, jak se najdem, asi video skončí, co? Hej, vypadáš Přesně. sexy. A I'm sexy and I know it. Pojď sem. Tak Je, mi něco. hele, kravička se s náma půjde rozloučit. Hej, máš nějaký železo, nebo máš železo? Hej, já vím, že to není normální kráva. Proč? No, protože to je admin, kámo. To je admin. Pane bože. Nebo vlastně můj kámoš, no. Vypadni. Ne, Jej, sakra! Pane bože, čarodějnice! To zase ten podělaný Herobrine. Sakra. On jde po tobě. já A po vím. mně jde taky! Já jdu na spawn! Bojím se! Jsem na spawnu. Doufám, že se nezab. Ne, ale nás to zabije, kámo. Ježiš. Mě to nezabilo. Tak tímhle asi dnešní díl skončí. Přesně. Jak to vypadá. Sice je to divný konec, já vím, ale i přesto, takže teďka se vedle sebe postavíme a rozloučíme se a ty přitom budeš asi poskakovat a nebo si červená. Ne, to je zase on. Ne. Jo. Sakra, promiňte se ty zvuky, že já už to fakt Ne, musím. viď, nemůže. Tak jo, tak v příštím díle se zase uvidíme, takže... Počkej zase vedle sebe. Ano. Zmáčkni, aby to bylo vidět na nás oba. Tak zdarec.